Je to film Kůže režisérů Bahmana a Bahrama Arkových. Jsou to dvojčata a film je z roku 2020. Film je o rodinných prokletích, se kterými je potřeba se vypořádat a ty prokletí získávají velmi hmatatelnou podobu v tomhle filmu. Mýty, pohádka a radost. Já jsem film viděla poprvé v roce 2020, kdy vzniknul. Byl to film, který jsme posuzovali do soutěžní sekce festivalu, ale bohužel to byl zrovna covidový rok, takže jsme festival zrušili. Film nám trochu zmizel z hledáčku, ale letos, když jsme sestavovali retrospektivu současného íránského filmu, která se jmenuje Další zrození, íránský film tady a teď, tak jsme film znovu objevili a máme radost, že ho můžeme uvést i přesto, že vlastně měl takhle nešťastně přerušenou kariéru právě pandemií. Já si myslím, že tohle je film pro všechny. Myslím, že každý divák, který na film přijde, je ideální, protože ten film je univerzálně srozumitelný, přestože je z Iránu a myslím, že se užije každý, kdo do kinosálu přijde. Vybavím si vůni silného černého čaje s cukrem, vybavím si vůni vodní dýmky a vůni orientálního koření, specifickou vůni pro Irán, která tam je tak nějak všude protchnutá. Možná povolání dramaturga z člověka dělá takovýho trochu chameleona, že ty kůže prostě střídá, že si každý rok oblíbí nějaký nový film a ta kůže je prostě jiná. Co trvalo nejdýl v životě mě? Myslím si, že mi to pořád ještě trvá a je to dospět. Největší hřích je možná podraz na nejbližší lidi. Na rodinu a na nejbližší přátele. Jo. Pověst mě asi... Jo, děsila mě pověst o... Není to přímo pověst, ale je to o králi Šalamounovi, když měl zjistit u dvou rozhádaných žen, který ječí dítě a chtěl to zjistit, takže ho rozřízne. A měla jsem takovou dětskou knížku s dětskýma pověstmi a tam byl takový realistický obrázek k tomu, jak drží nůž nad tím dítětem, tak toho jsem se dost bála. Strach vnímám jako něco, co je těžký překonat, ale jako nástroj k nějakému i sebepoznání a k něčemu, dejme tomu k poznání toho, z čeho ten strach je a zkusit to pak překonat. Ne, nebudete, není strašidelný, je to spíš taková pohádka.